Natálko, kde seš? Kde ty seš? Kde ty seš, ty smíšku? No, kde ty seš? Mamka to tady boří. Naninko. Naninko. Matvíček se přišel podívat, jak se koupeš. No, kopi. Cože? Já ho tady nemám, já jsem mu nepřivezla. To nechceš? Co ti dáme do té ruky? Co mu zde dáme? Nani? Brm, tady. Brm. Dívej, brm. Do papuji s tím jasan. Natálenko. Ty takhle háčáš, jo, takhle háčáš. Teda. To je Žůžo. Jo. Bof. Nazdar, tačko. Haló. Nani.